dnes vyrážím opět do Německa, tentokrát pro kola na X5. A co je teda taková zvláštnost toho dnešního nákupu je, že s tím prodejcem byla taková až nestandardně zvláštní domluva. Takže jsem opravdu zvědavý, jestli to klapne nebo ne. Čekám, že třeba přijdu na místo a vlastně se mi nikdo nebude ozývat, nebo že bude požadovat víc peněz, než vlastně chtěl, nebo něco takového, bude hrát nějakou hru, že někdo má přijet později a koupit mu to, no zkrátka je to nějaký zvláštní. Nicméně ta cena není špatná a ještě jeden z takových jako varovných signálů, tak poslal vlastně odkaz se stylem, že to byla vyfocená jenom taková vizitka nějakého obchodu s nápoji, kde teda souhlasilo jeho jméno, takže nejspíš tak měl něco rodinu, nejspíš to byl nějaký cizinec už podle toho názvu, tak uvidíme, co mě na tomhle čeká, jako dneska si myslím, že to bude spíš dobrodruž, jo. Jestli se nákup zadaří, tak to bude zázrak. Tak se nakonec povedlo, ale takhle to sada kol a ta 91 je takhle plná. Je to maličký kombiček, no. Tady máme zase nějaký menší bazárek. Vždycky tady je takhle číslo. Třeba Audi má takhle lísteček na prodej, ale v tom Mercedesu nic není. Co to je zajímavé? Nějaký C-čko, starší bojový. Tak už na tom roste mech. Ale docela to je. Nálezník je jakýkoliv horší, ale nějak dejme tomu. A čtyřku. Ale lidi mají ceny. Na ničem, jo. No něco je, ale mají taky, že mají 1600. A někde jsou... Někde jsou to? Já se upudil. Na spodky dveří. Za to chtějí... 1600? No, to je. Hele, to má pěkný dveře, ty vole, to je to. To je dobře parádní. Ale ty jsou... Ale, možná ty lamy jsou lepší, než byly minulé u té 40 česky. A výkol kufru taky, ale na druhé straně ne. A tady je taky nějaká trošku nemocná ta 46. Ale jo, ty jsou furt lepší. A ty spodky dveří teda tady jasně vyhrávají, tohle je dobrý teda. Ale zase, když ti dám nateče, tak ono to asi určitě vyteče i ven. Nějakého Golfa taky zapomenutýho. No, jak co no, buď má tady to, buď některý mají ty čísla, některý mají nemají, ale že jsou jako na prodej. To je třeba docela pěkná ta B5-ka. To je dobrá. No. A jo. To je fakt jako, to málo kdy vidíš takovou. A je to automatovka. To bude nějaký perečko nebo něco. Kdo, co to? No, no ty budíky úplně nevidím, jestli je to naftička nebo ne. A když už to má... Takhle to. Blatníček je trošku, ale furt průměr. Kompakt. Nějaký. To trošku nemocnej. Automatovka. PT Cruiser. Tady má otevřený okno. Ono to nechají takhle pršet. Hele, to je jaký automatový. Chudák ta elektrika v tom. No jo. Alfa Rodeo. Hele, tady má dobrou sedačku řidiče. Už prosadili originál, ale tam je tam dobrý tak, dobrou náhradu. Kedyk. Hele, ale to je za té čtyřku, jestli to jede. A to je benzínek, viď? 81 kg? Jo, to jo, to je 2,5 benzín. Ale, to je právě podezřelý, jo, to je, ty vole, taková sice, ale to je dobrá. To je nejdražší z celého čtyřky. No ne, ale ona, když je za 2, tak na to, že je to, té čtyřka jako za 2 litry, čum, to je dobrá, jako, jestli já nevidím, je úplně něco divného. Jede to. Tak je kolem
máme něco to. A dokonce to má plyn? Co? Kola? Já nevím, co to je, možná to má dávali? Jo, ale to je jinak dobrý. Ale to bych dával takové ty nálepky. Pak mají PT Cruisera. Má ty krásný chromý kola. Jinak je to naftička. A ta modrá je na tom pěkná. Interiér správně bláznivý. Mazda ta je jasná. Takových zametení. To je Megana. Jak je to? Cabrio. No jo, to vypadá docela dobře. Strojku. Logan, a ten má pěkný ty chromý zrcátka, to jsou dobrý. It's inside. Má nějaká 46. To je taky na prodej. Tady má, že za 200 je. Ale tato má taky za sebou. Míček, kompresorovka. To je typický, že to takhle hrazne u těch zadních lamp, ale jinak je to poměrně nadprůměrný korozí. Dokonce ani do těch světel nějak neteče. Kolo tam má špatný. Jo, ale takový ten hnědej vnitřek, navigaci. Cyborg, to bylo mi pěkně. Dobrý mini. A to je na značkách, takže proto je to asi nějaký podezřele dobrý. Je to světlo i docela hezký a ty druhý míň. Máš pak taxíka. Na původní tu značku. To má skvělá nějaký bordel. A taky dobrý. Kol to už tady na to. Ale zrazle je fakt nádry. Zkusím budět ještě z druhé strany. Z té strany spolujezdce. Gumy tady tomu. A jo, ale jde to otevřít. Je to akorát šilaký bordel. Co je tohle vůbec za Chrysler? To taky vůbec neznám. To je ten stroj. Má to chromý kola, ale je to dobrá velika. Co velký to je? No, absolutně nevím, co to je. Tak nějaký divno lakovaný. Jo? A tohle jsem nikdy pořádně neviděl, nikdy jsem to nezaregistroval, jak to nezaujel. To je můj Sportline. To je 190. Ale ta jako na první pohled není taková tragická. Jako trošku něco má takhle vybletýho urvaný znáček a tak. Má ty vykrojený ty sporty. Jako. Ne, no, to nemá. Takhle je to asi normálně smyslem. Ne, jako to, co myslím, jako, ale není to jako v AMGčkách. Tam jsou vyloženě ty Dakara. Ale jakož, no, ale špatný.
A ono je to doma, nebo trojka jinak? To bude asi 8. No, to asi určitě, jak si ho to. To je nějaká nalepka DTM 92. A jak to jako, tady třeba zase není, co tady za to chtějí, ale jako, na toto je prák. Jo, ale právě úplně nějaký tragický. Tady mají turbový probečko. Čum. Ale má to UK papíre. To je zali, zali. Ale jak jako, vypadá celé dobře. No, brzy tomu taky nějakou dobu stojí. Ale jako k čemu jsou ti to? Je to vlastně bez papíru, no. Zkusím se udělat tam naproti, co je to za to F-ko. Musíme otočit tady SQ5, protože kromě toho, že je orvaná, tak tady je vždycky vidět, jo. Proč? Protože ty Němci, vole, jezdí na takovýchhle píčovinách a pak se diví, že to někde rozvěsej. Jo, jsi to na parádní brzdy, ale k čemu, vole, když máš na píčo gumy. Takže... Jo, to je dobře to. Jediné, co bych si z toho sundal, jsou ty brzdy, no. No, jak právě. Tady za tuhle tu chudinku. A toto má dvě pady taky na jeto. 16 000. To je prostě strašná cena, věď. Já to nechápu. Tady je jakože nějaká alpinka, která je sorry for kauft. Ale to je nějaký strašně vysoký vepředu. Jestli to bylo zrovna jak zvedlý a kvůli tomu to takhle je. Co? Ale asi je to na Alpina, protože ty budíky všechno jako sedí. Tak to je zázrak, že to ještě jezdí. A jo? Je to Alpinový. Bíluna. Škoda, že nejde dozadu taky. Co to je to? Vedle tohohle divokého bazaru mají kabinky na lanovku. A jako různý. Je takhle veliký, v tom mi se normálně dalo strašnou představivosti bydlet. A no to jak vypadá. Že to totiž má nějakou spojitost, protože tady naproti, u této fabriky, tak tam jsou takhle taky zahozený. Tak netuším, že tady je to taky. Asi jo. Tady máme tak nějaký bavoráky. Tak uvidíme, jestli zatím budou nějaký šroty. Je to něco docela velkýho. On taky určitě něco bude. Tak u bavoráku mě zklamali, vypadá to totiž, že tady mají samý kulturní auta. Tak to je velká nuda. Jako, tady není na čem se rozplývat, no.